roku 1193 je zvolen Jindřich Břetislav českým knížetem a biskupem pražským. Ten svou moc využívá pro získání osobní prestiže, ku příkladu vybírání daní duchovních a soukromým pomstám. Sesílá platbu na členy své vlastní rodiny, které s jeho politikou nesouhlasí. Jako podřízený německého císaře je nucen na českém území drancovat, díky čemuž se stává velice neoblíbený. Roku 1195 se přihlašuje k chystané křížové výpravě. Během čekání na odjezd však těžce onemocní a o 2 roky později umírá. Léta páně 1197 se novým knížetem stává Vladislav Jindřich, jenž byl do té doby vězněn. Spolu s ním se ale o knížecí titul uchází i jeho bratr Přemysl Otakar I. Konflikt graduje a hrozí otevřený vojenský střet. Těsně před ním ale Vladislav Jindřich z bratrské lásky odkládá svůj meč a svěřuje knížecí titul Přemyslu Otakaru I. Za tento čin je později odměněn funkcí markrabita Moravského. Roku 1212 končí zlatou bulou sicilskou éra Otakarů jako knížat a začíná éra Otakarů králů českých. Zlatou bulou ale problémy v Čechách nekončí. Již krátce poté se Přemysl dostává dopře se samotnou církví, která dokonce na nějaký čas uvalí na Čechy interdikt. Zároveň se k těmto problémům přidružuje i komplikace s nástupnictvím na trůn Otakarova syna Václava. I tak však České království zkvétá. Jsou zakládána nová města i hrady. Znojmo, Jemnice, Lanštejn. Když 1228 po narození Krista se ke králování dostává Václav I., málo kdo v něm vidí kvality jeho otce. Václav miluje lov, což ho stojí levé oko. Chová se neuroticky a nenávidí zvuky kostelních zvonů, které u něho vyvolávají kruté bolesti a epileptické záchvaty. Brzy nový král musí řešit řadu problémů. Válku s Tatary i rodinné pře. Právě tuto vyjmenovanou éru zažívá naše první osobnost s růží v erbu. Třetí z Prčice a Blankeberka se v historických pramenech vyskytuje v letech 1194 až 1236. Přičemž roku 1194 jej bez pochyby můžeme považovat jako dospělého muže. Zřejmě po celý život sídl na hradě Blankeberg u Neufeldenu v Rakousku. Byl velice úspěšným mužem, který se vyrovnal a v některých bodech i předčil svého otce Vítka I. z Prčice, jenž byl v období 1169 až 1176 stolníkem samotného krále Vladislava II. Za svůj úspěch vděčil hlavně po meči vymírajícímu rodu Schönherring Blankeberg v Mierwelthru v dnešním Rakousku. A zřejmě i výhodný sňatek s dědičkou zmíněné rodiny. Máme listinami doloženo, že od roku 1194 se vyskytoval nedaleko pasovského biskupského dvora. Po roce 1197 Přemysl Otakar I. vypuzuje Vítkovce ode dvora pro jejich podporu Jindřicha Břetislava. Nicméně nepřízeň českého krále nemusí Vítka III. Tolik strpčovat. Jejich majetek se rozkládá na území 2 států. Českého království a pasovského biskupství. Tomu dává širší pole působnosti a politické nezávislosti. Rok 1231 můžeme považovat za vrchol Vítkovy moci a počátkem jeho pádu. Pasovské biskupství se nikdy nesmířil s rostoucím vlivem Vítkovců. Za pomoci zahraniční politiky získalo léna blankeberského dědictví, který tímto Vítek III. Na dobro ztrácí. Díky tomu posiluje své zájmy na straně Českého království a spolu s příbuznými zakládá hrady Příbějnice na Lužnici a zřejmě i Rožmberk nad Vltavou. Vítek III. Umírá někdy v rozmezí let 1244 až 1250. Přesnější datace jeho skonu nejsme schopni dnes určit,
stejně jako místo jeho posledního odpočinku. Samotného Vítka III. Můžeme považovat za neoficiálního zakladatele větve Rožmberské. Predikát Rožmberský však oficiálně získá až jeden z jeho synů. A právě o prvním oficiálním nositeli tohoto predikátu bude příští epizoda.